Zdravím opět u Farmingu. Tak, teď jsem dosel, takže se jde stříkat proti levelu. Tady s Rubikonem. Nechám si tady ten automatický režim, ať to tady pěkně fungujníruje. Tak, tohle jakhle vyzmizím, ať mi to tam nepřekáží a...
Aha. No i tam je stromeček. Majzlík jeden. Malej, hrbatej. Hele. Tak, tady teďka trošku opláchnu, ono to vypne sty. A jo, někomu jsem ty okna umyl.
Tak, a teď už zase můžu machovat z kabiny. A kam? Ty pacholku jeden.
Ta značka, ta nás nemůže zastavit. Že já a Rubikon jsme silní, jak byk. A další značky, co budou dělat hají. Šup. Šup. No jde, je. Je zajímavý, že mi stříká ta jedna tryska. To znamená, že pod silnicí ještě něco. No. Jsi nějak zapomněla zastavit, ne? Zřejmě tam něco je ještě, no, že to chce hnojit. Teda hnojit. Stříkat proti plevelu. Že by to vyšlo na poslední, jo, vypadá to, že tady to bude poslední. Thank you.
No a tady je vystaráno. No a tady ještě zpátky a bude to taky hotový. No a je hotovo.
Акурат тетка гербіцид не беру купував. Я вискушим, если мне куда биостаница вырабет гербіцид, чтобы мне вырабила дигестат а гербіцид. Jdu se teďka vrtat. Jdu se vrtat do bioplinky. Tak jsem zdravý, jestli... Nebylo by to špatný, kdyby tato potvůrka vyráběla ještě herbicid. Uvidím. Takže já se zatím loučím a čus bus autobus.